Ahoj všichni, já jsem Raven a tady to je mé další video. Dneska tady jsem speciálním hostem a vy si říkáte, kde asi je. No, teď tady že někde ve hře není. A hraju Find the Market, jo. A ne, není. Protože je to moje mamka, která se nechtěla zapnout Roblox a bude mi tady radit. Pozdar. Ahoj! Tak jo, tady v té hře musíme najít značky, tak mi řekni, až nějaký uvidíš, jo. Počkej, značky? No takový jakoby fixky. S obličejem. Tak jdeme hledat asi. Jdeme hledat? A já jsem tady asi, no, Vypadají jak fixky nebo ne? jak takhle vypadají. To je trubka s No, dírou. to je totiž brčková fixa. To je třeba fixa v kouli. No a tady je fixa, prostě takhle vypadají ty fixy, takhle. To nevadí. Prostě tady všude jsou fixy. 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 Jo. Hej, potom ji najdeš, někde tady určitě bude. Ne, teď natáčím, ticho. Dobrý. Tak jo. Hele, tady něco vidím, nějaká tajná místnost. Já jsem něco našel. Ne. Ne. Hele, tady je fixka. Ukáž. Ukáž. Jo, aha, to je pískovat, už mám. Protože ono tady v té hře, já už jsem ty fixky hledal, ale ono se to nějak prostě, byla tady nová verze a... Máš hubu ve zdi. To nevadí, to je v Robloxu normální. No, jo, tady tu fixu už vlastně taky mám. Ne, já vím. Počkej, přestaň si to dělat srandu a začni natáčet, jo? Nebo jako já tady natáčím, ale chápeš. To je jedno. Prostě jdeme najít co nejvíc fix je to možné. A já vím cestu k jedné fixce, ježiš. A já vím cestu k jedné fixce, která je docela hezká, sice ne tak hezká jako jedna, kterou jsem sebral, ale jak k ní teda teďka dojdu, jo, to vyskákat tady trošičku párku. A ježiši! Mám to. Jo, tady bude ještě ta těžší část. Pak tam je ještě nějaká jiná fixa, ale tady, když se dostanu, teda nahoru, jo, tady tudy. Hej, jo, mám to. Tak tady to už je jednoduchý. Já to schválně nebudu stříhat, aby všichni viděli, jaký to je utrpení semka líst. Jo, je to tudy? Ne. Jo. Tamhle, vidíte tamhle tu duhovku? Takhle tu si jdem, ale musíme ještě vylízt nahoru víc. Jo, tady ještě jedna nějaká? Jo, to je tahle, tu už mám. Tak a tady? Ne, tak tady ne. Jo, tady jo. Aha, tady je bariéra. Tady je bariéra, tak aspoň jdu. Co je tady napsaný? A někdo se... Počkej, co? Popcorn je tady. No, já jdu vyskákat někam na strom. Počkej, tady je neviditelný žebřík. Já jsem na duze. Třeba tady, jo, tamhle na konci je fixa. Na duze? Jo. A já jdu po obě duze. Tady. Hurá! Mám druhou duhovou fixu. Aurora. Takže tady musím trošku spadnout. Jasný. A tudy se tam jde, kudy jsem si myslel, že tam nejde, se tam jde fakt. Tady se musí skočit semka. Tady je neviditelná cesta Tam byla kočka. No, tady je taky, ale tu už mám. Jo, tak to je skvělý, že tam byla kočka. Tamhle tu visící vzhůru nohama na té mapě už taky mám, jo. Tady v tom stínu je další, tu už taky mám. Jak víš, který máš? Protože já už jsem tady tu hru vyhrál a mám 122 už. A jak víš, který nemáš? Tady jedna, prostě jsem tam nevylez. Takže znova.
No, dobrý, už jsem semka nějak vylez. No, skoro. Ještě semka. Tentokrát už nebudu někam skákat. Nebo jako budu skákat, ale ne do toho žebříku přímo. No, tady, konečně. Já jsem tam lezl z blbý strany, skvělý. Tak tam budu skákat. Dobrý, mám to. Konečně je můj duhovák. Hurá, mám duhovou fixu. Jo, to je krásné. No, a podívej se na tuhletu, to je ještě hezčí. Když ji tady najdu, tak tady je sekava. Sekava. Tady, hele, tady, sekava. Wow, to je hnusná. No, jako není zas tak hnusná. Je to taky tady na tom kopci, akorát, že je to tam za sloupem. Tady je ještě stínová fixa. Tady můžete vidět ty červené oči. A tamhle nahoře je ještě nějaká jedna, ale tu nevím, jak se k ní dostat. Sakra. Jo. Tady jsou vejce, tam už jsem byl, tam je velká oranžová. A tady, když budete takhle, tak tady někde, jo, tady ne ještě. Tady taky ne. Je tady ta neviditelná cesta, já se totiž trochu bojím, že ne. Jo, tady ještě dřevěná fixa. A tady je to nějaký světlejší. No, já si to nic neviděla. To je strašně moc procházejících míst. Jsem nevěřili, kolik jich tu je. No, jakože procházejících stěn. No, skvělý, tady je včelí fixa. Máš ještě nějaký místo, kde můžu... Jo, dobrý, jsem na kopci. Počkej, já můžu chodit po těch liánách. Počkej, třeba tam bude fixa. Já můžu. Proč by tady byla tato liána? Aha, tak teda tady je jenom pro krasu. Já! No tak já nikam nedojdu teda. A to je jenom taková lanovka, prostě jdu dál. Jo, mám to... No, tady byly schody. Počkat. Já jsem si myslel, že jsme tady viděli jednou, když jsem tady byl. Ne, tak to byly asi jiný schody. Nebyly to tyhle schody. Jo, tamhle je to zlatý tlačítko. Jo, tady je fixa, kterou získám jenom, když si něco zase vezmu. Tak to ne, jo. A tady je ještě jedna fixa. Tady jsou trojúhelníků. Ale tu už taky mám. Taky nás. No, jo, no. Já se podívat tady do toho. Hlíněnou nemám. Hliněnou. Není to písková? Počkej, co je tohle? Tady přidali nový fixy. Marcus, tak tam vím, co to je. Kde to máš tedy nohy? To má nohy a ruce. Já jsem zapomněl, že je tady ten nový svět, tady ten sladkostovej. Tady nahoře? No, tu mám taky. Tam bylo neviditelný něco. Tady myslím, že by měl být perníček. Jo, je tady. A tady, když to bude šumět, tak když já to kliknu, tak by tady taky něco mělo být. Tak já jdu klikat. Víte, to je televize. No já vím, ale ona by měla jednou za čas šumět. Ale až začne šumět. Program pro ženský zemění. Já to ale jako moc nechci stříhat, aby to viděli, ale... Jestli to bude šumět, když to budu zestříhnout, tak pauznu to na... Jak si to triko, co má ten panáček? No to je moje, to jsem si koupil za 5 robuxů. Ale já ho chci jako si koupit na nošení. No, jak se koupil na nošení v Robloxu za 5 robuxů. Může to tam někdy být? Ale nějaký blonďák ti tam leze do televize. To nevadí, já do té televize taky vlezu, až to začne šumět. Ne, fakt, já do ní vlezu. Ale... No, konečně z toho začalo šumět a jsem tady. Mám šumivou fixu. Hurá. Už se tam nevrátím. Tady se dá vyskákat nahoru, tak já jdu vyskákat nahoru. Huja! Co tam je? Proč skáčeš na strom? Já nevím. To Já jsem fakt našel nějakou fixu. Brigádkovi? No. Co to je? Já jsem ani nevěděl, že tam něco je, protože jsem tam jen tak náhodně skočil.
A ona to fakt byla. Tam dole jsou taky nějaký dveře, ale jsou tam bodáky. No, ale tamhle visí fixa, to vidím. Kde? Tady. A jo. Jo, aha, já jsem se tam mohl dostat tam za střelou. Jenom tam z toho. Z vrchu? No, z vrchu jsem se tam mohl dostat. A nedostal, takže jdu znova. Já možná vím, jak se dostat do těch dveří, co tam byly u těch bodáků. Hop! Mám to. Jsem tady, za chvilku to sice ukončím, ale jsem tady. Můžu na to vylízt? Čau. Ty už máš. Ne. To byla ta hlinina, ne karamelová, slaný karamel. Mám i tady tu. Já spasem z mapy. Dobrý. On má názorný zvířata. Mohli bychom to už ukončit. Ale potom budeme ještě hrát a hledat fix, jo? Takže Tak ti to doufám, že bude se vám pocit. tady to video líbilo, když tohle, sdílejte to a čau.